Egypt. Jedna z největších civilizací starověkého světa. Dvě století egyptologie, výzkumů a vykopávek otevřely neuvěřitelná tajemství a odhalily báječné objevy. Při posledních výzkumech jsou objevy znovu přezkoumávány a přezkoušeny použitím nejvyspělejších technik. Poprvé se sešly světové vědecké kapacity, aby sestavili základní seznam 10 největších objevů starověkého Egypta. Film Export Home Video uvádí 10 největších objevů Egypta. Každý z těchto 10 objevů je po právu svým vlastním pokladem, ale jsou mnohem víc než to. Je to klíč, cesta k jedné z nejpozoruhodnějších civilizací, které náš svět kdy spatřil. Tyto objevy jsou opravdu branou do minulosti a dovolují nám vidět, jak starověcí Egypťané žili, jak mysleli, jací byli. Předměty nalezené před desítkami a dokonce i před stovkami let stále představují výzvu. Musí se jim přijít na kloub. Jak tyto tajné zprávy obrátily jednoduché hrobky v reinkarnační přístroj? Výjevy samotné a slova napsaná na zdech těchto hrobů jsou pravděpodobně počítačovým kódem nebo instruktážním manuálem. Co leží za vlnou násilí, která znesvětila nejkrásnější egyptské hrobky? Jednoznačně to byl organizovaný zločin. Dobře propracované, organizované skupiny mužů. Stavěli v měřítku, kterému se nic nevyrovnalo po tisíce let. Jak to dělali? Nikdo si není naprosto jistý, jak lidé používající velmi prosté nářadí dokázali postavit takové dechberoucí monumenty. Přes 30 století jejich kultury přežívalo opakující se invaze a přežilo i všechny své rivaly. Egypťané měli tak silný kulturní smysl a tak dlouhou historii, že útočníky změnili mnohem víc, než útočníci změnili je. Vytvořili obrovskou velmoc, která v celé historii dominovala déle než jakákoliv jiná. Věda, technologie a nejnovější výzkumy nám ukáží, jaký byl život a způsob myšlení Egypťanů. Doktor Zahi Hawass je největším archeologickým odborníkem v Egyptě a je opatrovníkem všech egyptských starověkých památek. Pracuje s týmem předních vědců a putuje z jednoho konce země na druhý. A současně nám bude průvodcem po největších egyptských objevech.